Každý čtvrtek chodím zkoušet štěstí do knihy, jenže spíš než dobrou knížku to tam koupíš koblihy. Ráno stávám o 4:30, ve frontě už stojím v 5, v termosce mám horkou kávu, v kapse 20 cigaret. A to si ještě foukám, jak to brzo nevstanu, jenže ostatní tu od večera mrznou ve stanu. Takže zase na mě čeká, když se k pultu dostanu, jdete pozdě, milej pane, máte smůlu. Minule jsem dostal ránu pěstí do břicha, když jsem marně bojoval o posledního vericha. A to, že kulhám přátelé, to nemám odmala, to je památka na pana Bohumila Hrabala. Přesto každý týden chodím zkoušet štěstí do knihy, jenže nákup knih to není, to jsou koňské dostihy. Neboť chytrých knih je málo, tak se s nima chytračí, a já nevím, je to k smíchu nebo k pláči.